Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás v naší skupině. Máme tady prémiové živé vysílání s hostem. Navštívil nás tady Petr Karský, já se s Petrem znám, takže my se budeme během rozhovoru tykat. A tady ten rozhovor se samozřejmě objeví v naší skupině později jako záznam, takže kdo z vás ho nestihne, tak můžete si ten záznam poslechnout potom. Jinak Petr založil projekt weby24.cz a tady ten projekt vlastně se týká vývoje internetových obchodů a my si budeme v našem rozhovoru povídat o tom, jak se vlastně Petr dostal k tomu podnikání. Když máte třeba internetový obchod, tak na co byste neměli zapomenout při expanzi do zahraničí. Budeme se věnovat také ožehavému tématu GDPR a možná se ještě dostaneme k různým typům, jak třeba řídit a vést týmy. Takže nás určitě poslouchejte a pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak je pište prosím do komentářů tady pod tímto živým videem a na konci toho vysílání vám potom ty komentáře přečteme. Takže Petře, vítej tady u nás, vítej tady ve skupině. Raděme díky za pozvání, zdravím všechny členy. A jsi taky spolumoderátor, musím říct, taky naší skupiny. Takže pokud vám někdy někdo smazal příspěvek, tak to mohl být tady ten sympatický člověk, který sedí tady po mé straně. Po mnohých varováních. Přesně tak. Ale tady to má být ne o mazání příspěvku, ale spíš o tom, jak jsi se vlastně dostal k tomu tvému podnikání. Protože ty vyvíjíš e-shopy, máš za sebou poměrně dost silnou skupinu vývojářů, vlastně i firmu, kterou vedeš jako jednotel. Tak jaká byla ta cesta k tomu? Cesta byla poměrně dlouhá a obtížná, respektive nejdřív jsem začal podnikáním už na koleji a v průběhu vysoké školy a ta témata podnikatelská se postupně střídala a vykrystalizovalo téma online podnikání a webové projekty nebo webové aplikace. Logicky to vyplynulo z mojí dlouholeté záliby v programování, nicméně někdy v roce asi 2010 jsem si přiznal, že jsem lepší analytik a řekněme produktový vizionář než programátor. Takže jsem najel lidi, kteří opravdu uměli programovat a budovali jsme nějaké naše vize a vzhledem k tomu, že o to začal být zájem, tak jsme to převedli do komerčního produktu a začali jsme poskytovat produkty nebo e-shopy i našim zákazníkům. A Česká republika je známá tím, že to je taková e-shopová velmoc. Máme tady 34 tisíc e-shopů, říká se až 40 tisíc e-shopů. V naší skupině e-shopařské tak máme 8 tisíc členů. Je tady obrovská konkurence. Ty děláš e-shopy na míru? My děláme tak něco mezi. E-shopy jsou v podstatě řekněme trojího typu. Jsou to buď klasické pronajmovky a krabice, kde si člověk naklikne, vybere něco, co je. A možná bychom mohli doporučit těm, kteří třeba uvažují o e-shopu, tak kdyby pro ně bylo to řešení vhodné? Když už rovnou zmiňuješ to řešení, tak kdy, jestli třeba mají začít tím, že si mají registrovat někde nějakou krabici, takzvaně a co to vůbec krabice je, jak si pod tím představit? Ono to doporučení je hodně individuální. Může si člověk vybírat buď v krabicových e-shopech, nebo v něčem úplně na míru, anebo něco mezi. Ale je to opravdu potom o tom, jaké je situace, jestli začíná s podnikáním, nebo s e-shopem, nebo už expanduje, jestli je velký, malý. A hodně to záleží i na typu toho sortimentu a vůbec jakoby filozofie, jak to chce dělat. Tak mě třeba napadá, že mě omezí ta krabice, že prostě takové to řešení těch klikacích e-shopů prostě není úplně ono, tak si řeknu dobře, jakýsi známý mi řekl, že existují volně stažitelné e-shopy, jako je PrestaShop, WooCommerce a tak podobně, tak si to stáhnu a budu to mít zadarmo. Je to ta cesta? Může to být ta cesta. A jaká ta cesta má úskalí? Pokud se rozhodneš, že budeš klikat, místo, aby si se třeba věnoval svému biznisu, to znamená místo, aby si hledal super zboží a jednal s dodavateli a jednal se zbytkem týmu s markeťákem, přemýšlel na strategii, tak můžeš klikat a můžeš si to dělat sám. To je samozřejmě možnost a pochopitelně, pokud třeba jako začínáš a v danou chvilku nemáš prostředky nebo nemáš nikoho, kdo ti s tím pomůže,
tak je to třeba i jediná možnost. Tak řekněme, že mám prostředky, mám řádově třeba stovky tisíc korun, myslím to s tím e-shopem už vážně, chci do toho investovat a už jsem rozhodnutý, že teda nepůjdu tou cestou toho open source, toho volně stažitelného PrestaShopu a tak podobně, že se vydám tou cestou vývoje na míru. A teď, jak já vlastně mám poznat jako laik, jestli ta firma je kvalitní, jestli prostě já, když tam pošlu zálohu, tak jestli se nestane, že to je nějaký garážmistr, který později mi vlastně bude velmi obtížně odezdávat tu práci. Jaká je ten určující faktor? Na co mám zjišťovat? Na co se mám ptát? Ale je to poměrně jednoduché. Pokud ta firma má nějakou prezentaci a má nějaké už existující reference, tak... Tak to má většina firem. Většina firem o sobě říká, zejména na českém internetu je to taková tradice, že všichni říkají, jak jsou úžasní, skvělí a tak podobně. Takže existuje třeba nějaká finta nebo nějaký postup, jak já si můžu opravdu jako ověřit s nějakou vysokou pravděpodobností, že ta firma není garážová, že ta firma má nějaký tým, že ta firma třeba ty reference, které tam uvádí, tak jako jsou to opravdu spokojení zákazníci. A zase úplně nevím, jestli budu chtít obvolávat své konkurenty a dávat jim najevo, že třeba vstupuje na ten trh. Co se mám ptát? Jaké otázky mám klást při výběru toho dodavatele? Pokud nám volají klienti, tak nás někde našli nebo od nás slyšeli. My jedeme hodně klientů v rámci referenčního marketingu, to znamená, že prostě doporučil někdo známý, kdo už e-shop má, nebo někde viděli diskuzi, kde nás někdo zmínil. Třeba takovéhle živé vysílání třeba například. Tak. A volají a ptají se. Respektive ptají se, co umíme. My s nimi diskutujeme, ptáme se primárně, co oni potřebují a ve chvíli, kdy nám to sdělí, tak jsme schopni s nimi nějakým způsobem vymyslet řešení a ukázat, ano, takové řešení třeba používá nebo podobné řešení používá tento klient. Vidíte, že ten jeho e-shop nebo ten jeho web je klikatelný a viditelný. Je tam vidět třeba náš podpis někde v rámci toho webu, takže je zjevné, že to je od nás. A třeba ta reference může být zhodnotitelná třeba i podle hodnocení na Heurec. Jo? Pak, když vidíte, že někdo má e-shop od nás nebo od toho dodavatele a ten e-shop má nějaké hodnocení Heurekové, tak se prostě můžu podívat. Já jenom doplním, pardon, že na hodnocení na Heurec se dává zhruba 10% uživatelů. Takže jako úplně to není vypovídající jako takhle, ale je to zajímavý podnět, děkuji za něj. A ještě teda další tipy, jak to udělat? Já to možná doplním, on téměř pravidlo je, že hodnocení na Heurec se dává nějaký zhruba každý 15. až 30. klient a z toho si můžete i třeba jakoby odvodit obrat a jak ta firma je živá a dá se předpokládat, že pokud je nějakým způsobem živá a jakoby je vidět, že funguje, což asi lze zjistit nebo nějak dopátrat, tak se dá i předpokládat, že k tomu svému fungování potřebují důstojného partnera, který jim dodá to technické řešení. A je to třeba i o tom, že si nechám udělat nějaké demo a teď začnu porovnávat třeba tu funkcionalitu a začnu, existují třeba nějaké minimální požadavky, co by takový e-shop měl splňovat, podle čeho já to vlastně poznám, že to řešení, které se vybírám, je to hodné. Tak obvykle to děláme tak, že klient nám řekne, co přesně potřebuje nebo co dělá. My mu případně ještě třeba poradíme, jakoby na co dávat pozor nebo jaké technické věci s tím souvisí. To řešení se navrhne, seznam funkcí, design, struktura, pak i nějaká vize, jak by to mohlo růst, jak na to budou navazovat marketáci nebo třeba jeho partneři. A ve chvíli, kdy nám řekne, co a my vymyslíme jak, tak ukážeme, nebo s tím klientem projdeme třeba přímo jakoby administraci nebo ukázkový shop, on si ho může sám oklikat, podívá se, jak to tam vypadá, zjistí, že ty funkce, které jsme mu tam doporučili, tam reálně jsou a podepisují se smlouvy. A jakou roli třeba hraje to, když někdo si vybírá takhle dodavatele e-shopu a zjistí třeba, že to je jeden programátor? Je to nějaký rizikový faktor? Měl by spíš někdo, kdo chce už e-shop na míru dávat přednost třeba jako větší firmě, která tam má víc programátorů? A jak on pozná, jestli ty programátoři jsou zaměstnanci nebo jsou třeba na švarc systém? V podstatě on nemá šanci, nebo pokud by chtěl, tak se asi na to může ptát. Otázkou je, jakou váhu má třeba množství zaměstnanců. No? Protože
není problém nabrat lidi, kteří budou třeba juniorní, já si jich naberu 10 a oni tam budou něco vytvářet a já se budu tvářit, že mám tady tom segmentu nebo v tady té revizi 10 lidí. Takže vlastně je to smysl jsem takový docela risk pro toho klienta, pokud fakt jako chce e-shop na míru a nechce se spálit, tak jako musí postupovat jako opravdu velmi pečlivě, chránit se třeba nějakou dobrou smlouvou a tak podobně. Ono ještě opravdu je fajn specifikovat si, co je to e-shop na míru. Jo? Pokud se, protože je to vnímáno různě, jo? Buď to může být e-shop, který někde běží opravdu na nějakém serveru u toho klienta nebo přímo u toho programátora a je to samostatná instance přímo ten jeden jediný shop, případně z open sourceu, anebo programovaný úplně na začátku a tam vidím třeba já riziko v podpoře. Jo? Že ve chvíli, kdy je to nějaká veliká platforma, kde těch shopů běží desítky nebo stovky nebo tisíce, tak se dá předpokládat, a obvykle to tak je, že za tou platformou je nějaký tým, který to dozoruje, který řeší chyby, který kouká, dohleduje servery. A není to o tom, že pokud mi programátor něco naprogramoval na míru, jsem jeden z jeho 50 zákazníků a spadl mi server a on si to nevšiml, tak jako... Rozumím, no, takže je riziko to skutečně, podpory, skutečně je potřeba si asi zmapovat nějaké jako minimální kroky, které jako jsou opravdu potřeba a je to potřeba rozmyslet. Měl by třeba, nebo existuje taková možnost, že by si takovýhle e-shopař najal někoho, kdo právě rozumí tady těm implementacím a kdo by vlastně ho vedl tady tou vývojovou cestou? Někdo, který by řešil tady ty e-shopy? Protože já vím, že si může najmout markeťáka, to je mi jasný, ale jestli existuje nějaký takovýhle člověk, jestli o něm víš na trhu, že by existoval někdo takový. Nemusíš ho zmiňovat? Možná určitě markeťáci jsou poměrně dobrá volba, protože oni pracují napříč klienty s různými řešeními a měli šanci si osahat, jak se s tím produktem pracuje, třeba v rámci administrace, v rámci toho, když potřebovali, aby klient zveřejnil článek nebo napojil nějaký srovnávač nebo implementoval konverzní kód. Takže ty marketiáci obvykle ví, to je poměrně dobré. Pokud někdo si dělá sám marketing, další možnost je, a víme to ve skupině téměř dennodenně, tak se lidé ptají, že z ostatních na referenci, to je klasika. Neviděl jsem, že by si někdo vyloženě najímal specialistu na doporučování e-shopu. Já jsem spíš myslel člověka, který vlastně na začátku, protože byl takový dotaz naší skupině a zrovna nedávno, kdy tam vlastně někdo hledal někoho, kdo mu pomůže s tím, že vezme tu jeho dokumentaci a teď to vlastně celé udělá výběrové řízení a vlastně dohlédne na to, aby se vybrala ta firma správná. Protože já vím, že v praxi, že tady jsou firmy, které prostě dělají e-shop od řádu milionů korun, pak jsou tady firmy, které dělají e-shopy za 100 tisíc, pak jsou tady firmy, které dělají třeba vlastní open source, který teď chtěli uvolnit, nebo respektive oni už ho uvolnili. Čili těch strategií je tady spoustu a viděl jsem samozřejmě i jednotlivce, kteří jsou schopni spustit e-shop na WordPressu. Takže je to jako opravdu, tam se kombinují technický a vlastně marketingové záležitosti a ten klient jako pochybuje o tom, že tomu rozumí. Takže možná takovýhle člověk, kdyby existoval, tak by to bylo pro ně dobré. Já věřím tomu, že by každá role, pokud se dělá dobře, tak funguje. Jako krásný příklad jsou finanční poradci. Já si můžu oběhnout banky, pojišťovací instituce, můžu si celé to svoje finanční portfolio oběhat sám a ty údaje si natěžit, ale proč bych to dělal, pokud mám speciální... Zrovna finanční práce a realitní makléři bohužel mají jako v České republice velmi, velmi špatnou pověst, takže tam se tak... Já mám, samozřejmě je to člověk od člověka, ale třeba osobně mám finančního poradce, na kterého opravdu hrnu všechno a vím, že ten výsledek prostě bude 100% a vím, že když se pak i něco bude dít potom a budou se řešit třeba nejenom jakoby uzavřít smlouvu, ale pak i oběhávat v rámci plnění, jo, nebo v rámci... Pojďme možná zpátky k těm e-shopům, ať jako se nevěnujeme tématu finančních poradců. Nicméně pochopil jsem, jak jsi to myslel. Jak dlouho trvá, než člověk vlastně zadá takhle jako u e-shopu na míru od toho zadání té dokumentace až po to, že je hotový e-shop, zhruba v průměru? Na začátku, co rozhodně
chceme a v podstatě bez toho se ani nepouštíme. Třeba my, když děláme, nebo možná malinko krok ještě zpátky, náš přístup je ten, že děláme v podstatě customizované věci na krabici. My jsme skloubili takový ten přístup, kdy lze mít něco hotového, takže člověk neplatí úplně od začátku do konce vývoj, ale lze to zkustomizovat a upravit tak, že je to téměř na úrovni produktu na míru, ale pořád si to drží ty výhody produktu, který je vyvíjený a sdílený s dalšími klienty. A u nás je to o tom, že nějaká základní sada věcí, které umí, a na začátku klient přijde a my si s ním probereme, co potřebuje. Pokud je tam nějaký vývoj na míru, tak se přesně vyspecifikuje. A to je mimochodem... To se ohne ta věc daná třeba. Pokud je ta věc chytře napsaná, tak lze velmi dobře modifikovat, aniž by se dotkla jádra toho systému, a aniž by se muselo uhnout z té vývojové větve a přijít třeba o následující jakoby budoucí upgrade. Takže tam se nestane třeba to, že tady v tom konkrétním případě ten tvůj klient má e-shop na míru, ty mu něco ohneš, a teď najednou on zjistí, že vlastně ten jeho e-shop zastaral, že musí platit za nějakou aktualizaci. Tam máš prostě vymyšlení nějak. Tam jsou dva režimy. Pokud je to klient, který má e-shop jakoby opravdu úplně všechno jinak, i třeba jakoby principiálně nákup, principiálně strukturu zboží, jako třeba krásným příkladem jsou Moto e-shopy, jo, kde je opravdu sice kategorie zboží, ale pak je kategorie modelů a vy musíte udělat totální prolnutí, které se pak line napříč shopem, takže tam je velmi těžký to potom mít s tou standardní platformou. Ale řekněme, že to jsou jednotky procent. A to znamená, pokud se budeme bavit o tom gro, tak to je o tom, že klient si specifikuje ty úpravy, nebo zatím jsme se nedostali na úpravy, kvůli kterým bychom museli schodit z té standardní větve, pokud to není třeba na Moto e-shop. No, takže se vyspecifikují modifikace, ty se dělají v rámci nějaké konfigurace systému, kterou udělá specialista, a ty úpravy se nejdříve zanesou do smlouvy. Jo, pokud jsou to třeba i věci, které se dělají a které se nějakým způsobem musí nacenit, protože s tím třeba strávíme čas přímo pro toho klienta. A to platí obecně. Jo. Pokud se s výrobcem kterýmkoliv nejenom s náma klient dohodne na tvorbě, tak si by si měl opravdu dopředu perfektně popsat, co chce, v čem se to liší od té standardní věci, co se tam dodělává, a tady to by mělo být součástí smlouvy. To je nějaká dokumentace, to chápu. A teď já jsem se hlavně ptal na tu délku toho. Jasně, úplně není asi žádoucí popisovat celý ten proces. Jo. Někteří e-shopaři už to třeba znají, ale jsme se dostali i k dalším tématům. Takže jak dlouho to může trvat od toho podpisu smlouvy? Ve chvíli, kdy se podepíše smlouva, tak pak je to na obou stranách. Samozřejmě něco dodává klient, něco dodává ten dodavatel. Dělá se design, což může být otázka třeba týdne, 14 dnů, jde o to, co klient chce, jestli má fotky hotové, jestli má třeba připravené texty. Nebo tak řekněme nějaký fakt jako průměrný čas, kolik to může zhruba. Jako samozřejmě chápu, že si nechceš dát nějak na sebe nějaký bič nebo nic takového, ale ten majitel toho e-shopu by si měl mít určitý srovnání, třeba v to, jak dlouho bude trvat naklikat si to někde na nějaké krabici versus když to bude mít na míru. Tak jaká je třeba podle tvých zkušeností ta průměrná doba od toho smlouva až po to spuštění? Dobře, tak třeba nějaký běžný, jednoduchý show, většinou, když se dohodneme, dovoláme, než někdo nakliká struktury a design, tak jsme třeba na týdnu. Do týdne může mít e-shop na míru? Může mít udělaný e-shop na míru do týdne, ale opravdu s tím, že tam nejsou nějaké složité věci, že tam není design, který by se jakoby vymýšlel teprve třeba 14 dnů. Jo, takže fyzicky to může být naklikané v průběhu týdne. Jo, samozřejmě může tam být napojení na speciální účetní systém, může tam být napojení na nějaké dodavatele, x dodavatelských feedů, jo, pak tam může docházet nějakému třeba začišťování dat s tím klientem a zboží a podobně, takže tam se to může protáhnout třeba na měsíc. A my, když jsme třeba vyvíjeli v Datartu nový e-shop, tak tam třeba jenom dohadování se nad tím, co vlastně ten e-shop má obsahovat, tak to třeba zabralo minimálně, si myslím, tak jako půl roku. Takže proto právě jsem se jako vyděsil toho týdne, že to je
jako krátká doba, takže když si teda vezmeš i tady tu realitu, že ten klient to musí definovat a tak dále. U data tu tam 100% byla obrovské množství jako systémových integrací na dopravce, byla tam určitě detailní práce s pobočkováním, jakoby kde si můžete vyzvednout zboží na účetní systém, na interní ERPčko, jo, takže tam a i návaznost třeba na logistiku, jo, že takže to v podstatě roční projekt. Jo, provázání na obrovský zbytek systém, zbytek firmy, a tam už to pak není ani třeba vyloženě o programování toho shopu, ale o těch integracích kolem, jo, které a přivohejbají se systémy i okolní, a je to prostě složitý. Takže řekněme, že ty máš typově spíš klienty, který prostě to mají jakoby jasno v tom, nemají tam žádnou politiku na pozadí, do týdne to mají. Máme i klienty, které máme spuštěné za týden, za 14 dnů, samozřejmě podle toho, jak si stihnou třeba zadávat věci, nebo jak je dodají k importování. A máme i klienty, které jsme dělali 2 měsíce, 3 měsíce, protože tam třeba byly přesně takovéhle složitější integrace, které jsem zmínil. Jo, takže. A pojďme teda teď k situaci, kdy ten klient už má ten e-shop spuštěný a je úspěšný na českém trhu a říká si, co dál, a napadne ho zahraničí. A ty si teď nově se začal tomu zahraničí poměrně dost věnovat. Takže co by tam ten klient měl první začít řešit, když chce expandovat? On ten krok je docela logický, protože jak si sám zmínil, je tady 34 tisíc e-shopů minimálně. 40 třeba, no. Jo, na relativně málo obyvatel. Jo, je tady obrovský přetlak a pokud se nechce zařadit do skupiny, kdy všichni, nebo pokud se mu nepodaří dostat do té topky, já nevím, set shopů, které jsou opravdu výdělečné, tak je fajn ven. To znamená, že důležité je mít super produkty a vědět, že s nima můžu, že tam mám dostatečnou marži, že s nima můžu bez problémů jít ven a že o to venku bude zájem, že tam budou konkurenceschopní hlediska ceny. Já teďka mluvím trošičku jako obchodník, když jsme spíše dodavatel té platformy a čerpám. A jsou tam teda nějaké jako i na straně dodavatele nějaké úpravy ve smyslu toho, že to musí třeba splňovat nějaké legislativní kroky, že košík musí třeba v Německu fungovat jinak než v Česku? Když jsme spouštili třeba Německo, tak Němci jsou velmi nedůvěřiví. A to znamená, že ten trh je složitý a je zapotřebí mít perfektní překlady, je zapotřebí mít třeba certifikáty, certifikáty, které vydávají jakoby evropské nebo podoba Heuréky, ale jakoby na evropské úrovni a je tam nějaká certifikace. Takže certifikáty od třeba lokálních srovnávačů. Jo. Takže důvěryhodnost je jedna obrovská kapitola. A ta úprava toho košíku, na kterou jsem se ptal, je potřeba upravovat třeba v Německu košík, jakože tam jsou nějaká specifika, že třeba před objednávkou se musí ptát na více informací než třeba v Česku. My jsme košík třeba pro Německo neupravovali, protože máme vyzkoušeno, že tam jakoby není odpad a že ty klienti tím košíkem procházejí. Jo, takže ty zvyklosti jsou tam stejný z hlediska toho ovládání toho e-shopu. Přesně tak, ta technologie je hodně podobná, nebo v podstatě stejná. Samozřejmě pracuje se strukturou shopu, jo. Pracuje se třeba jiné vybrané produkty, nebo někam se doplní certifikát, samozřejmě se dělají vazby na zahraniční srovnávače. Jo. Používáme třeba v zahraničí PayPal, který v Čechách moc nefrčí. Jo. Takže spíš jakoby užívání různých jiných funkcí a třeba vazeb na další systémy. Ale že bychom úplně překopávali e-shop, to jsme v podstatě nepotřebovali. Mění se struktura, respektive pro někoho by to mohlo být překopání e-shopu, pro nás je struktura shopu víceméně konfigurační záležitost. A teď se pojďme podívat na trošku jiné téma, které úplně nesouvisí s e-shopy, ale souvisí v podstatě i trošku s tou expanzí, protože se týká celé Evropské unie, a to je GDPR. Tady ta zkratka vyvolává ve skupinách, které máme, vlastně takové dva tábory. Jeden tábor říká, to je mířeno na ty velké firmy, protože tam jsou ty astronomické pokuty za to porušení té ochrany těch osobních údajů. A druhý tábor říká, naopak, to musí řešit všichni, i ten nejmenší živnostník, protože prostě pracujeme s osobními údaji. Ty jsi s nějakým způsobem s tím tématem setkal a začal se s tím tématem zabývat. Jaká byla ta tvoje cesta k tady tomu tématu? Protože to je úplně něco jiného než vývoj. Já to spíš vnímám jako doprava tady tohle. Ono GDPR, já jsem se k němu dostal jako konzultant,
protože se ještě ve střehu a v rámci jakoby, trendů a nějakého svého vzdělávání, tak se věnuje ještě konzultantské činnosti. Spíše třeba na úrovni banka podobně, což plyne z nějaké mé jakoby, bankovní minulosti. A GDPR pochopitelně zasáhlo úplně všechny. No. Bez ohledu na velikost, v podstatě se liší jenom pracnost a z toho souvisící, nebo s tím související náklady. A hodně slýchávám také od těch živnostníků jako argument, že GDPR znamená počkám si, protože tady není lokální zákon ještě. GDPR v podstatě je evropské nařízení, to znamená, že ono to není doporučení. Je to prostě o tom, že ty lokální autority ho přejímají. To znamená, že u nás je v tuto chvíli něco velmi podobného, je to zákon číslo 101/2000 sbírky, což je zákon upravující nakládání s osobními údaji. A ten nestačí, ten zákon? Proč se zavádí něco nového z těch zkušeností? Ten je nějakým způsobem upravuje tyhle věci, ale na lokální úrovni. Evropská unie, protože samozřejmě dochází, když ještě se vrátíme maličko o krok předtím, tak pochopitelně jakoby společnost i technologie prochází nějakým vývojem. Jo. Když se začaly dělat auta, tak se museli postavit silnice a byly firmy, které stavily silnice. Tak ono vlastně vůbec, když se začaly dělat auta, tak lidi měli strach, že prostě se stanou jezdit koněma a vyvolával to vlastně určité nevole ze strany obyvatel a tak podobně. Takže na začátku byla potřeba, že jo? Nějakým způsobem se rychleji přemysťovat, tak se vymysleli auta. Aktuálně ta potřeba je sdílet obrovské množství dat a třeba spolupracovat, prodávat, schánět, komunikovat s dodavateli, jsou nadnárodní firmy, kdy se komunikuje s matkou a v podstatě dochází k obrovské globalizaci a digitalizaci, takže naše údaje už v podstatě kolují všude. Jo. Všichni mají loginy Facebookem počínaje, bankou, kde jakým třeba časopisem konče, kde vám někdo posílá reklamu. Takže je zapotřebí trošičku upravovat a podle mého názoru GDPR v tuhle chvíli ještě teprve jakoby příprava. Je to takový jakoby poslední okamžik, kdy ještě, nebo teď je ten okamžik, kdy ještě bylo únosné, aby se tomu nevěnovat. Bude hůř tím pádem? Tak jako z hlediska osobních úrovů, bude hůř? Čeká opravdu nás jako situace, kdy budeme mít strach i jako my, jako malí živnostníci, i třeba nějaký prostě instalatér bude mít strach si uložit třeba kontakt na zákazníka a informace o něm, že třeba tomuto zákazníkovi jsem opravil pračku, protože prostě bude mít obavu, že na něj někdo přijde a dostane tučnou pokutu za tu informaci. Pojďme se na to podívat spíš z pohledu toho subjektu těch osobních údajů, to znamená to, ten jehož jméno a další údaje jsou používány. Tak řekněme, že máme tady pana Nováka, pan Novák je v nějakých databázích uložený a máme tady příklad toho našeho řemeslníka, který si k němu dá poznámku, že mu opravoval pračku a v rámci spokojenosti mu chce zavolat. Co to pro něj znamená, pro toho řemeslníka? Protože je to nějaký osobní údaj. Už on o něm ví, že má pračku. To GDPR se skládá jak z legislativních, tak z technických věcí. Ještě jdu maličko o pár kroků zpátky, abych měl na co navázat. Jo, takže legislativa a technické věci. Ta technická věc, to je, jak si všichni ty údaje jakoby ukládají. Čili kam si zaznamenal ten přesně tak, jak s nimi pracují, protože údaje můžou být na papírech, v systémech, v aplikacích, databázích. Ty údaje můžou být i třeba jakoby na cestě, jo, na nějakém, v rámci nějakého přenosu dat směrem někam ke třetí straně. Jo. A kolují a mají k ním přístup různí lidé, jo, a můžou je používat různým způsobem. A on ten řemeslník je takový jako téměř jako jakoby možná bagatelizovaný příklad, ale řekněme, že řemeslník by měl ten mobil, který bude mít velmi špatně zabezpečený. Jo. Bude tam mít heslo 4 jedničky, které bude mít nalepeno ze zadu na papírku. Jo. Samozřejmě nechci se do toho řemeslníku, je to extrémně banální příklad. Já si myslím, že lidí dělá to, že si píše třeba na papírek do peněženek číslo kreditní karty, třeba jakoby PIN a takhle. A teď si představme, že ten řemeslník takhle nazbíral třeba 2000 kontaktů, ten mobil nechá někde v hospodě a prostě mu něj přijde. A získá ho konkurenční firma, která si řekne, ha, mám tady seznam konkurentů, kterým vlastně ne zákazníků, kterým vlastně můžu zavolat a získat další šefty. Jo, ideální případ
v tu chvíli je tam únik dat a v tu chvíli ten člověk, který ty data takovýmhle způsobem začne zneužívat, tak ty lidi může začít spamovat, může poškozovat pana řemeslníka, když jim bude volat, říká, jo, to já jsem našel mobil tady s vaším údajem. A kdo dostane teda tu pokutu? Ten řemeslník, protože si to nezabezpečil a zapomněl ten mobil v hospodě? Ono k těm pokutám, s těmi pokutami je to trošičku strašák, jak říkám, GDPR-ko je opačný extrém. Jo? Teďka řekněme, že, nebo proč vlastně vzniklo, protože z hlediska Evropy nebylo jakoby zásadní sjednocující nařízení, takže si to všechny ty země dělali lokálně a příslušným způsobem se na to, jednak to nebylo jednotně, což třeba z hlediska globálního obchodu a nadnárodních firm je zapotřebí mít nějakou, jo, když chci spolupracovat s někým ze zahraničí, tak chci vědět, že pokud já mu dám data svých klientů, může to být můj zpracovatel, tak chci vědět, že on to bude zpracovávat, že je na to připraven stejně jako já. Jo, protože já jsem pokud naberu, mám své klienty, zpracovávám jejich data, tak jsem správce těch dat. Pokud je posílám někam dál, a třeba svému zpracovateli, krásný příklad. Mám seznam klientů, kteří mi dali marketingový souhlas. A já jim chci natisknout do bálky a poslat jim nějaké novoroční přání. Tak se to pošle někomu, kdo posílám právě dělá. Třetí straně a ta třetí strana je v tu chvíli pro mě zpracovatel. Já potřebuji mít jistotu, že oni nevemou těch mých 40 000 klientů a nezačnou je spamovat pro nějakou jinou firmu. Jo, a o tom to přesně je. A pokud je ta firma v nějaké jiné evropské zemi a já vím, že se neřídí naší 101, jo, tak potřebuji vědět, že... Jo, dobře, ale jaké je teda nějaké souhrnné tvoje doporučení, úplně zjednodušené, takže pro toho řemeslníka, který prostě teďkon vyděšeně si přečetl nějaký článek na novinky.cz, že přichází GDPR, že mu hrozí astronomické pokuty. Má se bát, má jít někam na nějaká drahá školení, má si prostě zaplatit drahý audit, který vlastně mu řekne právník, mu něco řekne, technik mu něco řekne. Co má dělat? Co má ten člověk dělat? Nebo má čekat prostě, až to vyřeší ty úřady? Já možná k těm pokutám. Ono GDPR, jak jsem chtěl ještě dodat, tak je takový opačný extrém. Jo? Pokud se teďka na to kašlalo v uvozovkách, tak GDPR se snaží, nebo aspoň z mého pohledu a i tak jako z pohledu, co vidím kolem sebe, tak je to ten opačný extrém, ke kterému v podstatě i oni ví, že se každý bude jenom nějakým způsobem přibližovat. Takže čím dál ten extrém nastavím a větší sankce tam jakoby nasadím, tím víc nutím lidi, aby se přiblížili k tomu místo správně. To znamená, že možná je to podobně jako v trestním řádu. Pokud mám za něco vysoké pokuty nebo vysoké tresty, tak se vždycky licituje, jaká byla ta míra zavinění a rozsah zavinění. To znamená, že a samozřejmě jaká tam byla vůle něco takového spáchat. To znamená, že pokud 25. května 2018, kdy vstoupí v platnost toto nařízení, nebudou všechny subjekty jakoby ready a kontrola přijde, ani nemusí dojít k úniku, ale kontrola přijde, bude se v rámci úřadu pro ochranu osobních údajů, předpokládáme, že ty audity budou respektive firem pověřených. A pokud nějaký audit přijde a zjistí, tak může zjistit buď stav, kdy se na to úplně vykašlali a je tam obrovské riziko, protože to je třeba firma, která má obrovské množství kontaktů a obrovské množství dodavatelů, technologií, procesů uvnitř. A může být problém. Samozřejmě asi nedají pokutu 4% globálního obratu, nebo já nevím, 50 milionů euro, ale dají pokutu třeba nějakou jakoby výstražnou. Jo? A nebo třeba ani nedají pokutu, nebo řeknou, dejte si to do pořádku. Já to možná doplním, tady to tvoje, to je jakoby něco nového. Já jsem v praxi zažil, když se zaváděl vlastně v Česku antispamový zákon, tak de facto Úřad pro ochranu osobních údajů, což je vlastně ten samý úřad, který odpovídá teď za GDPR, tak bylo určité období hájení, které mám pocit, že trvalo 2 roky, kdy ten úřad vlastně trpělivě vysvětloval podnikatelům, musíte mít souhlas telefonický, než pošlete na e-mail cokoliv.
A vlastně ty pokuty tam neprobíhaly. A vlastně i doteď ten úřad dokonce funguje tak, že když přijde jakýkoliv podnět na spam, to znamená na nevyžádané obchodní sdělení, tak ten úřad se dívá, jestli prostě to bylo zasláno hromadně, a dokonce tam existují jisté úlevy, pokud prostě vy pošlete obchodní nabídku jedné konkrétní osobě, bude to personalizovaný e-mail, bude to unikátní e-mail, tak takový e-mail ten úřad posuzuje mnohem jakoby s větší tolerancí. Takže je otázka, jestli třeba ten úřad nebude postupovat tady podobně, když to už tak v minulosti postupoval u antispamového zákona. Tak samozřejmě všechno je o lidech, ale pořád je zapotřebí mít na vědomí, že to je jakoby evropské nařízení. Jo, takže, a tak člověk si jako připadá, že to je evropské nařízení, to znamená ta vzdálená Evropa, jako po mně OLAF nepůjde, že jo? Takže jako OLAF teda není ten orgán, který řeší GDPR nejspíš, ale jakoby chci tím říct, že Evropská unie je zastoupena v České republice lokálními úřady a v tomto případě úřadem pro ochranu osobních údajů. A ten je ten, který by měl po mně potom jít, když já budu porušovat GDPR. A já očekávám od úřadu jakousi toleranci, protože tak v minulosti se úřad projevil u jiných typů zákonů, které byly také přijímány z Evropské unie. Ono, kde to očekáváte? Ona tam ve výsledku jako nemůžeme predikovat. Já si osobně myslím, že tam nějaká tolerance bude a že je důležité mít, jakoby, tam je několik stupňů, jak být GDPR připraven, compliant. Je to o tom, že musím být schopen v první řadě víc vstříc požadavkům lidí, protože GDPR definuje nějaká práva těch držitelů nebo subjektů osobních údajů, prostě těch fyzických osob. A to je to primárně, na co ta firma by měla být připravena. To znamená, jsou tam práva na informaci, jak se s mým jménem v rámci dané nebo mými osobními údaje v rámci dané firmy zachází, jak je zpracovávám, jestli zpracovávám automatizovaně, jestli něco někomu předávám. A jedno z těch práv je, já ti do toho stoupím, jedno z těch práv je právo být trvale smazán. A to, co já vím jako z praxe, je, že se třeba dělají zálohy e-shopu. Takže teď si představ, že, a to se zrovna týká i tebe jako vývojáře e-shopu. Představ si, že máš prostě zálohovaný e-shop, několik prostě řad e-shopu za sebou zálohovaných, pořád toho jednoho e-shopu, a teď někdo, nějaký zákazník, požádá o právo být smazán trvale. Takže ty ho musíš odstranit ze všech těch záloh. Je to vůbec technicky realizovatelný tohle? A teď se tě ptám jako člověka, jako technika, jako vývojář. Jasně. Stejně jako u většiny věcí, nic není černobílé. To znamená, ty subjekty mají nějaká práva, ale samozřejmě jsou definovány i důvody a způsoby, jak ty data můžu držet. Jo? Ať už jsou to nějaké oprávněné zájmy nebo legislativy, jakoby právní důvody. Jo? A pořád platí i klauzulka, že ty práva mohou být uplatňována nebo vymáhána v nějakém přiměřené míře a že i já GDPR musím naplňovat nějaké jakoby reálné pracnosti. Opravdu je to tam takhle mlhavě, jakoby, protože toto je vlastně hodně mlhavá definice, kde je ta přiměřená míra. Je přiměřená míra to, že nesmažu jako x tou zálohu toho zákazníka? Hezký příklad jsou třeba maily. Jo? Pokud by mi klienti psali maily, kde by mi sami do mailové schránky jakoby cpali svoje osobní údaje, a já bych musel implementovat třeba složitý jakoby engine, který v rámci nějaké automatické nebo umělé inteligence bude prolejzat maily a mazat to, tak mě to vyjde, tak je to extrémní vynaložený náklad, který nebude odpovídat tomu účelu. Jo. Takže vždycky se balancuje, kde je to, jakoby, kdo je slabší, silnější strana a kdo je ten, nebo jak oprávněný je ten požadavek. Jo. Pokud mám, nebo nechci zase jakoby konkrétní věci, jakoby, že mám zabezpečený systém a že tam ty data držet můžu, protože to taky neplatí. Jo, ale vždycky je to o nějaké míře rizika. Jo, takže je to hodně široké. To rozumím. Dělají se na to konference a tak dále. Jinak, když to zhrneš, mají teda ty lidi
jít a nechat si zaplatit nějaký drahý audit, protože spousta firem, a to je aspoň můj osobní pocit, se na tady tom tématu GDPR přiživuje. Objevilo se spoustu GDPR konzultantů, spoustu prostě firem najednou objevilo, že GDPR je pro ně hlavní téma, začaly se na to dělat semináře, placené konference a tak podobně. A je to i proto, že se třeba prosvíchá, že třeba jedna česká banka nejmenovaná vyčlenila jenom na tohle téma třeba 3 miliony korun. Takže v těch velkých firmách jsou na tohle peníze a ty velké firmy opravdu to považují za nutnost. Co má dělat ten malý živnostník? Prostě vlastně člen naší skupiny. Ano, já možná jenom odbočím k téhle informace. Pokud by to byly 3 miliony, tak to bude úplně možná nejmenší z bank a nedokážu si ani představit, jak moc je malá, protože ty rozpočty jsou extrémní. A jsou jako na GDPR jsou jako v desítkách milionů. Možná ještě doplním. GDPR je problém ze dvou důvodů. Jednak je ten legislativní a právní problém, tak jak to všichni vnímají, nebo spousta lidí, ale pak je to ten IT problém. Kdy ve chvíli, kdy si udělám nějakou analýzu, tak ty dopady musím taky potom narovnávat. Jo. Zjistím nějaké nesrovnalosti v systémech, zjistím, že mám někde potenciální riziko, že mi někdo ukradne data, nemůže mi uniknout, nebo že prostě nejsou chráněná, tak ty bezpečnostní rizika prostě musím opravit. Jo. A jeden velmi zásadní ten náklad je ten, že musím nejdřív zjistit, kde. A představ si, že v bance jsou stovky systémů, jo, řekněme stovky nebo tisíce procesů a různých produktů, stovky třeba třetích stran a dodavatelů a já všechny tyhle ty subjekty a ty místa potenciálního rizika, kde třeba ty klientské data plavou, tak je musíme zanalyzovat, kde to je a musíme zanalyzovat, co s tím udělat a pak opravdu ty dopady jakoby realizovat. Jo. Takže tam jsme třeba v nákladech jakoby stovek milionů. Jo. Co se týče třeba e-shopové platformy, což je nám blízké a co je náš biznis, tak je to otázka desítek třeba mandejů programování, aby jsme udělali třeba příjemné prostředí, tak aby, když se klient zeptá provozovatele e-shopu, kde mám svoje data a jak byla použita, no, tak aby e-shopař nemusel kontaktovat podporu, ale měl třeba prostor nebo nějaké rozhraní, aby se mohl podívat, aby tomu klientovi mohl víc říct. Jo. My máme data už teďka zabezpečená poměrně dobře, nebo ne poměrně dobře, ale tak, aby tam problémy nevznikaly, ale samozřejmě to GDPR to ještě posouvá do něčeho jako... OK. Já se tady snažím dohledávat moji anketu v e-shopové skupině, kde jsem se právě ptal našich členů, ale teď se tady objevil takový technický problém, že mi zlomí mobil, takže já to dělám takhle flexibilně. Tom, protože já jsem se vás ptal, co by vás ještě zajímalo v tomhle souvislosti, uvidíme, jestli se mi to povede najít. Možná zatím odpovím na ten dotaz, no to... měl by se tím zabývat každý, jo? No, jako opravdu není na co čekat a rozhodně nevěřte tomu, když někdo tvrdí, že počkáme co na to UOOU. Jo, UOO už jasně řeklo a ono nic jiného říct nemohlo, že bude vycházet z GDPR nařízení, je to nějakých 90 stránek předpisu a těmi nahrazuje tu 101, no, to znamená ten stávající zákon o ochraně osobních údajů, takže UOO už ví a není na co čekat. Jo, je to prostě už dané na stole a samozřejmě jakoby v kapacitě živnostníka nebo i běžného provozovatele firmy, který řeší svoje provozní věci, tak není to, aby si těch 90 stránek načet a hlavně, aby načetl i související třeba jakoby zákony, protože tam je to osobní údaj mohu držet, pokud mi to třeba nařizuje živnostenský zákon nebo nevím, zákon o účetnictví o bankách, zákon o pojištění občanský zákoník, jo, takže celou tu sadu kolem prostě nemá šanci znát. Takže je to opravdu o tom, aby to s ním prošel někdo, jednak kdo je na to připraven právně a byl mu schopen říct, tady můžeš držet údaje, tady už ne, tady proto máš důvod zákonný a tady je nějaký tvůj oprávněný zájem. Což ale jsou zase náklady navíc. Jo? Ten řemeslník prostě, on třeba, kdyby to měl fakt muset řešit opravdu každý, i ten drobný živnostník, a to si možná Evropská unie neuvědomila, tady tohle, tak vlastně... je to prostě něco, co ekonomicky zatíží
malé a střední podnikatelé, kteří prostě nemají desítky tisíc korun na to, aby si mohli dovolit vydávat vlastně na ověřování ochrany osobních údajů. Já věřím, že vzniknou typové, nebo už vznikají, že jo, typové kuchařky, pokud máte tenhle typ živnosti, tak třeba je pravděpodobnost, že máte takovéhle systémy a že v nich držíte data takovýmhle způsobem. Jo. Hodně té zodpovědnosti bude přeneseno právě na poskytovatele těch systémů, jo. Takže samozřejmě my jako dodavatel e-shopů, jakoby pro nebo nadstandardních e-shopů pro náročnější zákazníky. Samozřejmě pokud se na mě takový klient obrátí, tak minimálně ten e-shopový kanál u nás bude mít zajištěný. Jo, respektive u mě bude mít konzultace, co s tím. Pochopitelně mu nemůžu dodat konzultaci, jak si má zmanagovat z hlediska GDPR jeho 40 členů nebo 100 členů firmu, protože tam je další hromada procesů a systémů. Tam už očekávám, že firmy této velikosti mají připraveny jakési provozní finance na to. Tady spíš moje obava vychází z drobných živnostníků, protože vlastně podle jednoho průzkumu, který proběhl v naší skupině, tak u nás ve skupině je 22% majitelů malých a středních firm a zbytek tvoří vlastně živnostníci a podnikatelé. Pojďme teď téma opustit GDPR, protože skutečně je to obrovské téma, které by se dalo hodně mluvit. Na hodiny, přesně tak. Já jsem položil do naší e-shopové skupiny několik otázek, takže si jenom zreviduji, jestli jsem odpovídal na všechno. Nejvíc hlasů obdrželo, co by mělo technicky splňovat kvalitní e-shopové řešení. Tak jestli můžeš udělat nějaký souhrn za sebe stručně, několika větách. To jsem ti dal opravdu velkou výzvu, ale já věřím, že to zvládneš se svými zkušenostmi. Ono samozřejmě budu se pohybovat trošičku v obecné rovině, protože jsme jedním z dodavatelů, takže a pochopitelně občas se opřu o to, jak to děláme my, protože já osobně to považuji za správně. Technicky samozřejmě ten shop musí být stabilní, musíte se na něj spolehnout, nebo ten provozovatel se na něj musí spolehnout, takže stabilita. Jo, což z hlediska dodavatele znamená mít prostě kvalitní infrastrukturu. Jo. Takže musí být kvalitní, nebo musí být stabilní. Musí běžet na nějakým páteřním serveru nebo něčem takovým. Hardwareově v podstatě to tomu uživateli může být jedno, kde to běží, nebo na čem to běží, ale musí to běžet. Musí to běžet, ano. A musí to být dostupné, to znamená ne 4 výpadky za den 10-minutový, ale pokud je jednotky minut ročně výpadek, nebo takže desítky, stabilita, je to moc. Takže stabilita a dostupnost. Dostupnost. Jo, stabilita, dostupnost. Samozřejmě musí tam být takové ty věci jako systémové zálohy a podobně. Jo, to ale se předpokládá u větších řešení, které jsou třeba dělané pro nájmově. Jo. Pokud to nemám jako nějakou zakázkovku u kamaráda někde na serveru ve Špajzu, tak asi předpokládám, že to někde běží opravdu jako dostupný. Takže stabilita, dostupnost. Určitě by to mělo být rychle. Lidi jsou zvyklí, že už jako odezvy jsou fajn, takže tam musí být krátké odezvy, musí to unést jako dostatečné množství produktů, pokud má někdo větší shop. Ale i pak návštěvnosti třeba, když je ten e-shop. Samozřejmě, vlastně, pokud je dobí třeba Heureka, den dopravy zdarma, tak to musí ustát vlastně tu návštěvnost. Takže samozřejmě to musí ustát i nějaké píky kolem Vánoc a podobně. Takže obecně prostě technologicky. Co se týče funkčních věcí, tak my třeba preferujeme, nebo my jsme rádi, když si ten shop můžeme zkustomizovat, to znamená, že si není každý shop stejný, že si prostě hrajeme s těma klientskýma designama. Musí tam být spolehlivě třeba vazby na okolní systémy, jo? Pokud importujeme, nebo pokud se importují zboží, nebo někam se exportuje zboží, pokud je tam vazba na obchodní systém, nebo jakoby účetní systém, tak to jsou všechno věci, které by měly fungovat. Pak tady můžu teda ještě tak další otázku, jestli teda máme vyčerpáno tady to téma. Jo, možná ještě, teď jsem si ještě uvědomil, jsem si udělal pár poznámek, když jsem tady měl šanci se připravit. Samozřejmě technika není jenom jak to běží a na čem, ale i takové ty věci, o které jsme se bavili před chvíličkou, to znamená, aby ten e-shop byl připravený třeba zrovna na GDPR. Před rokem to bylo EET, což byl takový
Což se pak ukázalo, že vlastně bylo zbytečné, protože oni zrušili platby kartou a uvidíme, co se z toho vyplyne nakonec. Ty jako marketiák předpokládám, že vyžaduješ funkce, které jsou pro marketiáka, i ty techničtější věci, takže skripty, feedy. Je pravda, že třeba jedno nejmenované řešení nepodporuje třeba pokročilé Google Analytics, což mě jako marketiákovi v tu chvíli začalo chybět. No, takže podpora těch lidí, kteří pomáhají s tím obchodem, tomu obchodníkovi. Možná dostatečný výběr platebních metod, aby člověk si mohl vybrat i v rámci nějakých podmínek, jako nabídek na trhu. A bezpečnost. Dobře, a pojďme, ještě máme chvilku času, takže pojďme ještě na poslední otázku, co tady je, měla nejvíc ohlasů, protože odpovídali jsme už na kvalitní, jak poznat kvalitní a nekvalitní vývojáře, na to jsme vlastně odpovídali v začátku svým způsobem, takže na co si dát pozor při výběru vývojářů e-shopu? Co by měl být takový ten varovný majáček, ale tyjo, s tím dodavatelem není úplně co v pořádku. Teď se pouštíme trošičku Já úplně nechci, aby si komentoval konkrétní konkurenty, ale tak, jak se na tom trhu pohybuješ, tak jsou určité náznaky, které můžou tomu e-shopaři napovědět, hele, tyjo, tady to asi nebude moc jako dobře klapat. Když bych řekl obecnou pravdu, tak kvalitní dodavatel nebo vývojář by měl splňovat ta kritéria pro kvalitní shop, jakoby, které jsou vizbot číslo jedna. Každopádně, může tam být nějaký varovný znak, třeba technická podpora, vyzkoušet si, napsat jim. Přesně tak, jo, je to o tom, samozřejmě by měly být nějaké rozumné reference, technická podpora, je možné vyzkoušet nebo zeptat se někoho, jak je spokojený s technickou podporou, to je přesně ono. Nebo i třeba s vývojovými požadavkami, jak dlouho trvají vývoj. Je to i tady to třeba? Je to reakční doby. To je celá kapitola, jak je schopen ten dodavatel reagovat na věci na míru, respektive na úpravy nebo i na běžné věci. Jo, jako běžná provozní podpora, to je jedna věc a tam považujeme za samozřejmost, že se prostě reaguje v hodinách, jo, nebo prostě čím dříve, jakoby pokud to umožňuje ten požadavek, tak samozřejmě ty reakce tam být musí. Co se týče změn, tam je to potom otázkou. Jo. Jsou složitější změny, třeba jakoby konfigurační, customizační, ty bych očekával, nebo ty třeba my se snažíme vždycky dodat víceméně obratem nebo v jednotkách třeba dnů. Samozřejmě jsou speciální vývojové věci, které neuděláte hned a na které si člověk musí počkat. A pak je otázkou, jak dlouho. Jo, jestli je to o tom, že až na vás někdy třeba po roce přijde řada, anebo až budu mít čas. Takže když to zhrnu, je nějaké varovné světýlko, takový červený majáček, který prostě by mě začal blikat v hlavě ve chvíli, kdy se setkám s nějakýma symptomama nebo s nějakýma náznakama. Dá se to vůbec takhle, jako, nebo je to fakt jako risk? Když to vemu, já jsem v podstatě jakoby e-shop ještě nepoptával, takže nicméně, co třeba, když u nás jakoby zákazníci poptávají e-shop, tak slýchám třeba, no tohle říkali, že my nebudou schopni, jo, nebo že to bude dlouho, a oni se mě vlastně vůbec nezeptali, co potřebuju, a už mi něco nabízeli. Jo, takže jsou to takovýhle? Jo, já nedokážu říct, jak na první pohled poznat někoho nekvalitního, protože to poznat nemusím. Že jo? Ta firma nebo ten jedinec se bude tvářit suverénně, já to nepoznám, ale třeba z toho jednání už poznám. Jakoby. Jedno takové úsloví, na které jsem narazil, je, že skutečného partnera poznáte nejlépe právě v těch krizových situacích, kdy vlastně ty lidi se projeví takový, jaký jsou, takže to je taky možná dobré. Já jsem se nechtěl pouštět do souboje technologií. Jako osobně už mi indikuje typ toho dodavatele, technologie a způsob, jaký mi to dodává. Jo. Ale jak jsem říkal, nechci se pouštět do srovnání typu pronájmovky open source jako úplně na míru, jo, protože to je zase debata na. Rozumím. Tak a poslední věta, kterou by si chtěl zkázat členům naší skupiny. Cokoliv, co tě napadne, úplně mimo naše otázky. A může to být třeba ke skupině, je to úplně jedno, je to na tobě teď konc.
sdílejte informace, sdílejte zkušenosti. My jsme už nějakou dobu, v podstatě Radim založil skupiny, já si nějakou dobu podílím už na běhu a ty zkušenosti jsou strašně důležitý, takže sdílení zkušeností je super věc. Možná úplně na začátku jsem uvažoval, když jsme se bavili a jeden dotaz mezi náma v našem hovoru jsem zaznamenal, co bylo třeba pro mě podnikatelsky největším motivátorem a co naopak třeba bylo mojí největší brzdou. Tak samozřejmě ten motivátor je jasný. Ve chvíli, kdy něčemu věnuju spoustu energie a času, tak se to okamžitě projeví. Jo. A pokud podnikám, tak se to obvykle projeví. Jo. Když já jsem třeba dostatečně vlivný v té firmě, ať už jako majitel nebo jednatel nebo nějaká výkonná složka. Jo. Takže to je ta pozitivní motivace, prostě to vidět jo, velice rychle obvykle. A co mě nejvíc zdržovalo, tak nebyla ani tak administrativa nebo nějaká byrokracie a GDPR. To jsou všechno jenom věci, které člověk prostě musí překonat jo, nějakým způsobem. A ve výsledku, když se ohlídne, tak zjistí, že to byla třeba jenom nákladová položka, jo, protože, anebo časová položka, prostě to musel udělat, ale překonat. Jo. A největší blok je vždycky v hlavě. Takže a jsou to přesně takové ty věci, které jsme třeba měli na začátku, co když to ještě není dost dobrý, jo? Ještě s tím nepůjdeme ven. Takže takový jakoby strach to... Jo, takže jakoby takový ty věci dotáhnout a počkám, až to bude perfektní a pak s tím půjdu na trh. Jo? Další předpoklady typu, co mi na to zákazník řekne. Jo? Třeba klasika, nedávno bylo téma naceňování. Jo? A v téma naceňování klasický blok v hlavě, co když to pro něj bude moc drahý. Jo. Cenu si určuje zákazník. Přesně tak, nemá smysl předpokládat. A nebo předpoklad, co když ty lidi neuživím. Jo. To je klasické začarované kolečko. Jo. Firma roste, potřebuju nabrat lidi. Ale co když je neuživím? Ale když je nenaberu, tak nevydělám. Jo. Takže takové ty předpoklady. A jak teda s tím strachem pracuješ ty? Aby se tady to nedělo? Pokud bych to za trošku obecně, tak samozřejmě nechci se citovat a uvádět třeba jako čtyři dohody a podobně, ale je to o tom, že člověk se musí naučit jakoby prorazit ty nějaké ty strachy nebo nějaké ty předpoklady a místo toho, abych ve chvíli, kdy třeba zjišťuju nebo dělám nějaké rozhodnutí a zjišťuju, že už se v tom motám 2 dny a narážím pořád na stejné a už jsem v kruhu, tak prostě je to o tom jakoby skočit do toho rovnýma nohama a ono to nějak dopadne. Jo. Neříkám jakoby bez přípravy do něčeho úplně nesmyslně a stupidně a po hlavě bez přemýšlení, ale pokud mám třeba nabídku a nebo pokud děláme nabídku na velkou věc a špekulujeme, jestli ta cena je OK a revidujeme to 10x dokola, tak si potom řekneme, prostě jako proč nad tím přemýšlíme, jako tady je reálně vyčíslená práce, jako za kterou si stojíme, jako nemáme důvod toho klienta natahovat, potom odeslat a prostě buď to bude chtít, nebo nic horšího se stát nemůže. Jo. Takže přesně tyhle typy bloků zdržovali nejvíc mě, ani ne tak účetnictví nebo... Výborně. Petr Garský, Petře, děkuji ti, že jsi přišel tady do mého improvizovaného studia. Vy, členové skupiny, pokud byste chtěli podobné hosty, jako byl třeba Petr, tak to napište zase prosím do komentářů a já moc rád budu tady ten formát rozšiřovat, budu zvát další hosty, pokud samozřejmě budou lidi ochotní chodit tady k nám na živé vysílání do skupiny. A můžete se stát i vy součástí toho. Takže děkuji vám za pozornost, mějte se krásně. Mějte se krásně, přeju krásný zbytek víkendu a Radime, tobě děkuji za tu příležitost oslovit. Tak třeba tě pozveme ještě jednou, nebo když přijdeš, budu samozřejmě rád. Těch témat je spousta, budu se těšit. Tak jo, mějte se fajn. Ahoj.